Vila zombie. To je pohřeb. Takhle na cestě? Kočí, co se to děje? Tohle je pohřeb, slečno. Bojí se těch, kteří kradou mrtvá těla. Proto vykopali hrob uprostřed cesty, kde stále někdo chodívá. Vida, tomu říkám krásné uvítání, miláčku. Víte, kde se nachází dům Monsieur Beaumonta? Zombie! Rychle pryč! Je! Měla jsem pocit, jako by mi tiskl hrdlo. Proč si tak hnal koně? Mohl s nás zabít. Mohlo to být horší. Mohli nás chytit. Chytit? A kdo? Ti s nimiž jste mluvil? Nejsou to lidé, Messie. Oni to jsou mrtvoly. Mrtvoly? Ano, Messie. Zombie. Živí mrtví. Těla vytažená z hrobu. Nucená k práci v cukrovaru. A v noci se krmí. Vidíte? Tamhle jsou.
Vidíš? Vidíš? Dovolte, prosím. Máte zápalky? Vylekal jsem vás? Omlouvám se, asi to ode mě nebylo pěkné. Ne, nic se nestalo. Po cestě se něco přihodilo. Chtěli jsme se zeptat lidí na cestu. A kočí řekl, že to prý nebyli lidé. Prý to byli mrtvoly. Mrtvoli? Vy tomu jistě nevěříte, že ne? Ne. Nejsem si jist. Haiti je plné roztodivných pověr. A míchají se s různými záhadami, ze kterých byste mohli zešedivět. Jsem zde misionářem již celých 30 let a sám nevím, co si myslet. Půjdeme do domu? Ano, pojďme. Je pan Beaumont přítomen? Jste očekáván, doktore Brunere? No jistě. Byl jsem pozván, abych zde kohosi odal. Koho asi? Ano, jistě. Jistě, promiňte. A poslyšte, jak dlouho znáte pana Beaumonta? Pouhých pár dnů. Madeline mi ho představila na molu v Port-au-Prince. Ovšem, a vy? Setkala jsem se s ním na lodi plující z New Yorku. Byl velice milý. S Madeline jsme si naplánovali svatbu, až sem dorazí. Pan Beaumont chtěl, abychom přijeli sem. Z banky v Port-au-Prince mě dokonce pošle do New Yorku jako svého zástupce. Zvláštní. Velice zvláštní. Vy... Sdělím panu Beaumontovi, že jste tady. Ano. Všechno v pořádku, doktore? Doufám. Víte, s panem Beaumontem jsem se setkal pouze jednou, ale nikdy by mě nenapadlo, že by mohl tak ochotně vzít pod svá křídla takový mladý pár, jako jste vy. Ledaže... Ledaže co, pane? Jistě mě s Madeline považujete za blázna. Ale mám neodbytný pocit, že by pro vás bylo lepší po svatbě se s panem Beaumontem už nestýkat. Dorazili ti mladí lidé, pane. A doktor Brunner čekají v přijímací hale. Ukaž jim pokoj a řekni, že to nejsem. Jistě. Nepočkej. Raději je přijmu. Mohlo by to být podezřelé. Jistě, pane. Zvláště, když doktor Brunner je k vašim motivům převelice skeptický, pane. O mé motivy se nestarej. A ten člověk, ten už o sobě dal vědět? Ne, pane, ještě ne. Ano, jistě. Ano, ovšem, jistě z vás bude moc dobrý zástupce. Ale jste po dlouhé cestě unavení. Odpočiňte si trochu. Silver vás doprovodí do pokoje. Tudy, prosím.
Těší mě, že vás opět vidím, Monsieur Beaumonte. Prosím. Prosím. Omlouvám se za malé zpoždění, monsieur. Chystám se na výpravu. Potřebuji nové síly. Síly? Oni pracují poctivě a nereptají proti dlouhé pracovní době. Ti, které používám já, by se vám mohli hodit na vašich plantážích. Ne. O to opravdu nestojím. Možná byste si raději promluvil o té dámě, která dorazila. Viděl jste ji? Kde? Na cestě. Večer. Jakýsi mladík jí dělal doprovod? Dnes večer se budou brát. Čekal jste možná zbytečně dlouho. Co si ode mě přejete? Aby zmizela. Asi na měsíc. A co si od jejího zmizení slibujete? Já všechno. Všechno? Myslíte, že její muž na ní za měsíc zapomene? Dejte mi měsíc. Jen jediný měsíc. Ani za měsíc. Dokonce ani za rok. Viděl jsem její oči. Je zamilována. Ale ne do vás. Za hodinu už budou svoji. Nějak to jít musí. Nějak jistě ano. Ale cena. Cena je moc vysoká. Dejte mi, co chci. A můžete žádat cokoliv. Ne. To ne. Pouhá kapička, Monsieur Beaumonte. Do sklenky vína. Nebo třeba na květinu. No, berte. Času je málo. Mám-li vám pomoci, musíte učinit své. Ne. Berte, monsieur. Jen berte. Možná nakonec změníte názor. Stane-li se, tak dejte mi vědět. Najdu si jiný způsob. Ale jiný způsob už není.
bubny právě zahánějí zlé duchy. Zavřete! Zavřete! Jsou překrásné. Miluji vás, Medlin, víc než cokoliv na světě. Možná je v našem světě nebe či peklo a vy mě buď pozdvihnete do ráje, nebo srazíte do pekla nicoty. Staňte se mou ženou a vzbudíte závist v každé ženě. Život dám za to, abyste byla šťastná. Vyslechněte mě, než bude pozdě. To ne. Prosím. Nevdávejte se, Medlin. Za půl hodiny můžeme být v přístavu. Loď vyplouvá o půlnoci a... Byl jste na mě velice milý. Nechtějte to teď všechno pokazit. Snad ještě malý dárek, než vás ztratím navždy. Sešli jsme se zde před tváří Boha a v této vybrané společnosti, abychom spojili tohoto muže a tuto ženu posvátným svazkem manželským. Opakujte po mně. Toto je nejkrásnější večer. Přípitek na nevěstu a její krásu. S radostí, pane. Jediný polibek, má drahá ženo. No, cikánko, čti mi budoucnost. Co vidíš v tomto křišťálu? Vidím... štěstí. Vidím... lásku. Větší, než si zasloužíš. To je vše? Ne. Vidím... vidím... Co je tam? vidím... smrt. Nikdy! Co se stalo?
Medlin, drahá, prosím. Ne, Medlin! Medlin! Dělejte něco! Ona... Medlin! Medlin má ženo. Má ženo. Při hrobu Pána našeho a Spasitele, při lásce Boží a jeho andělé nechť s námi zůstávají na věky věků. Amen. Pohleďte. Zombie. Ano, mí služebníci. Myslíte, že jsem to mohl dokázat sám? Za života byli mými nepřáteli. Ledo byl kouzelník a můj učitel. Pochytil jsem od něj všechna tajemství. Van Gelder, nesmírný boháč, bojoval proti mým kouzlům až do poslední chvíle. S ním mívám občas veliké potíže. Jeho excelence Drišár, ten býval ministrem vnitra. Garcia, vůdce lupičů. Marquis, kapitán žandarmů. A toto je Chauvin. Ten býval vrchním katem. Chybělo málo a popravil i mě.
Na tomto místě jsem se jich zmocnil. Právě zde. A co když znovu získají svou duši? Pak mě rozervou na kusy. Ale to se, příteli, nikdy nestane. Medlin. Medlin! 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 Jsou dvě možná vysvětlení. Buď tělo ukradli členové kultu mrtvých, kteří používají lidské kosti při svých obřadech, anebo? A nebo co? Nebo nezemřela. Nezemřela? Šílíte? Viděl jsem ji. Lékař podepsal úmrtní list, viděl jsem ji. Ne, okamžik. Okamžik, nejsem šílený. Ale žijí na tomto ostrově již drahná léta. A na svoje vlastní oči jsem viděl to, z čeho bych mohl zešílet. Domorodci si na Haiti přivezli z Afriky pověry, z nichž některé lze najít už ve starém Egyptě. A mnohé pocházejí z krajin, které zanikly v době, kdy byl Egypt mladý. Ano, ale co to má společného s Medlin? Políbil jsem ji, když ležela v rakvi. Arty měla chladné. Vysvětlím vám to. Okamžik vydržte. Za zcela každou pověrou můžete najít skutečnost. Co vám řekl kočí, když vás vezl do Beaumontova domu? O tam těch stvořeních, která jsme viděli? Ano. Prý jsou to mrtví vyzvednutí z hrobu. Ale nespěchejte, je to jen pověra. A teď fakta. Ti strašní zvrhlíci, kteří odnášejí těla z hrobů, je tam pravděpodobně nejdříve pošlou. Domníváte se, že Medlin byla zavražděna, aby pak někdo ukradl její tělo? Aha, to je nesmysl. Ale ne.
Vlastně chtěli ukrást její tělo, ale nikoli mrtvé tělo. Už to chápete? Domníváte se tedy, že je živá v rukou domorodců? Snad, aby raději byla mrtvá. Promiňte, máte zápalky? Děkuji. Tomu snad nevěříte, že ne? Víte, jsou případy, že lidé byli prohlášeni za mrtvé a pak ožili a žili dlouho. Když si s námi může příroda tak zahrávat, proč by nebylo možné přírodu takto využít? Tomu já nevěřím. Váš kočí věří, že viděl živé mrtvé. Nebyli mrtví. Viděl totiž živé lidi, ale přitom byli poněkud. Ale ne, jsem z toho celý zmatený. Zkrátka to neumím pochopit. To vám nevyčítám. Dlouhá léta jsem se snažil do těchto záhad proniknout. Oddělit, jak se říká, fakta od zdání. Zákony. Zákony na Haiti připouštějí možnost pohřbení zaživa. Ten paragraf mám tady. Přečtu ho. Je to francouzsky, umíte? Ne. Promiňte, máte zápalky? Ano, jistě tady. Neviděl jsem. Přeložím vám to, když dovolíte. Paragraf 1349. Použití léků nebo jiných metod, které způsobují letargické kóma nebo neživotný spánek, bude považováno za pokus o vraždu. Ano? Pokus. Ano, jistě. Ano, čtu dále. Bude-li osoba pohřbena zaživa, bude čin považován za vraždu. Bez ohledu na konečný následek. Kóma. Řekl jste, že nechápete, proč se Beaumont tolik zajímá o Medlin. Je to podle vás jeho dílo? Ne, spíš je to dílo lupičů mrtvol. Ale můžeme ovšem zajít do Beaumontova domu. To nemůžeme sami. Úřady nám v tom nepomohou. To ne. Drahý chlapče, vy to tu neznáte. Místní úřady se bojí zasahovat. Já ne, mám zde přátele. A ti mi povědí vše, co potřebuji. Protože jsem kněz. V jejich očích jsem kouzelník. Nežli ovšem objevíme pravdu, můžeme odhalit i hříchy, za které by se styděl sám ďábel. Medlin.
Je to marné. Do těchto očí se světlo nikdy nevrátí. Neměl jsem tohle udělat. Když se však na mě usmějete, učiním pro vás cokoliv. Daruji vám vše. Domníval jsem se, že mi postačí vaše krása. Avšak duše je pryč. Pohled těch prázdných očí už nesnesu. Odpusťte mi, Medlin, odpusťte mi. Už to dále nesnesu. Musím vás vrátit zpět. Zpět do hrobu, monsieur? Ne. Musíte vrátit světlo do jejich očí a lásku do jejich rtů. Musí být opět veselá a šťastná. Malujete si nádherný obrázek, monsieur. Takový bych i já rád viděl. Musíte mi ji vrátit. A vy se toho nebojíte, monsieur? Jak se na vás její oči asi budou dívat, až mozek pochopí, co jste učinil? Radši v nich uvidím nenávist, než tuto beznadějnou prázdnotu. Možná máte pravdu. Byla by škoda ničit tak přenádherný kvítek. Připijme na budoucnost toho květu dobrým vínem. Silver, přines víno. Bude přípitek. Jistě. Na budoucnost, monsieur. Pouze kapičku, monsieur. Na květinu. Nebo snad do sklenky vína? Ďáble, co jste mi to učinil? S mademoiselle mám své plány. Ty byste asi neschválil. Ale musím vám poděkovat, monsieur. Silvre! Silvre!
To ne, ne! Na budoucnost, Monsieur. Sup? Vy? Ne, to ne, to ne! Musíme se setkat se zkušeným čarodějem. Jmenuje se Pierre. Znám ho léta, ale je obtížné ho najít. A tady se moc nevyznám. Pojď sem ke mně. Na cestách číhají zlí duchové. Daruj ti amulet. A ten je pro tvou ženu. Můžeš jít. Ten mladík vypadal vážně moc zle. Pojďme, pánové, nemůžeme se tady takto zdržovat. Nechte ho dělat, co umí. Zítra nás čeká těžký den. Nouže tedy dobrá. Je pryč. Tak mluv. To, co ode mě žádáte, je příliš nebezpečné. Ale poslyš, Pierre. Jsme přátelé, řekni mi to, chci to vědět. Otočte to, než bude příliš pozdě. To ne, nyní se už nemohu vrátit zpět. Ale já jsem na takovou cestu už příliš starý. Dobrá. A co kdybys se mnou někoho poslal? My lidé mají z hory velký strach. Proč? Protože se jí říká kraj nemrtvých lidí. No, a ty jsi tam už byl? Já jsem ten jediný člověk, který se odtamtud kdy vrátil a živý. Žije tam jeden strašlivý čaroděj. Jeho jméno je Mida. Nyní vám povím o tom všem, co udělal. Supy. Jak to říkal starý Pierre? Nad domem nemrtvých
se vždy vznáší ohromné mračno supů. A Medlin? Je tam Medlin? Ne? Musím se přesvědčit. Ne, Nile, chlapče. Prosím, odpočívejte. Prosím. Ráno už budete silnější. Vyspěte se. Já zjistím, co se dá dělat. Proč je dnes tak neklidná? Možná, že si na něco vzpomíná. Ne, přece víš, že takoví si nikdy nic nepamatují. Ne? Jejich minulost byla přervána. Medlin? Medlin! Ne, já nemohu. Musíš, jsi na řadě. Utečeme. Pš. Co když tě uslyší? Nemohu, už to nesnesu. Musím odsud utéct. Najde tě a skončíš jako ona. Jsi schopný mě vnímat? Je to věčná škoda, že teď už nemůžeš mluvit. Rád bych slyšel popis tvých příznaků. Jsi totiž první člověk, který ví, co se stalo. Jiní to nevěděli.
Jednou si odmítl podat mi ruku. Pamatuji si to. No dobrá. Nyní už se snad rozumíme lépe.
Madeline! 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 Našel jsem tě. Jsi živá. Živá. Co se ti stalo? To jsem já, Neil. O, má drahá. Co ti to udělali? Co jste zač? A kdo jsou oni? Pro vás, příteli, jsou to andělé smrti. Vidíte? Madeline, což mě nepoznáváš? Jsem Neil. Ale přísahal bych, že v jedné chvíli vás poznal. Má drahá. Laďme, tomu nesmí projít. Madeline, má nejdražší. Neil, snad jsem jen spala. Dovolte, prosím. Máte zápalky?
Pro Řitka video vyrobil Cinemacasting Kodešová v roce 2008.